Často mi říkají lidi, že já bych chtěl investovat do těch kryptoměn, ale prostě mít někde uložený peníze v nějaký bublině, která brzo praskne a vlastně nemůžu s tím nic dělat, tak to se mi moc nechce. A já jsem vlastně teď v krámě a já vám řeknu ten velký rozdíl. Ono, když investujete třeba do zlata, do stříbra, do drahých kovů, nebo investujete do vlastně třeba nějakých akcí, tak vlastně ty akcie nebo ty drahý kovy nemají žádnou hodnotu do té doby, dokud je jakoby neprodáte. Vy nemůžete s nimi jít do krámu se zlatem a nakoupit za ně nákup, anebo jít do McDonaldu a koupit si jídlo. Ale vlastně v kryptoměnách, jelikož kryptoměny jsou pořád kryptoměny, jsou to pořád měny, nebo digitální peníze, tak já vlastně můžu zaplatit i mojí kartou. A teď vám ukážu kartu, která je Tenix karta. Tohle je karta, která, se kterou můžu já teď platit. Já vám ukážu, jak jsem zaplatil. Taky má. To klasická karta, teď vám ukážu PIN, vám nebudu ukazovat. Pardon. PIN accepted, connecting. Tak, a v tuhle chvíli jsem zaplatil bitcoinem. Jo, thank you. Tohle kartičkou. Join the revolution. Jo? No a tady dole, když se podíváš, tak tady vidíš, že se mi strhlo 31 liber z Tanisklep Crowley. Jo? Takže krásně to tady je v aplikaci vidět. Vlastně díky té aplikaci ty máš vlastně jako online peněženku, na kterou si ty bitcoiny pošleš a v té peněžence je držíš a můžeš s nima platit kdekoliv na světě. Vlastně kdekoliv přijímaj Visa kartu. Tohle je krása kryptoměn. A tím vlastně, jak bitcoin zítra půjde nahoru, tak možná tady mám dneska nějakých 8600 korun, ale jestli bitcoin zítra půjde na 19 000, tak tam budu mít zase 10 000 korun. Jo? Takže zatím se mějte krásně a neutrácejte, investujte.